Víte, že veškeré záznamy o vašem telefonování nebo navštívených internetových stránkách se monitorují, a to už několik let? Stát měl tuto praxi už před 2 lety zrušit, ale vláda raději strčila hlavu do písku. Příchod digitálních technologií v nedávné minulosti zvýšil možnosti sledování uživatelů telefonů i internetu. Stát má přístup k údajům o uskutečněných telefonních hovorech, SMS, MMS i o činnosti na internetu. Ukládání údajů o uživatelích telekomunikačních služeb se nazývá data retention a žijeme s ním už přes 10 let. Zavedení metody špiclování je spojeno s reakcí na teroristické útoky v New Yorku a v Londýně. Vlády mnoha zemí, a nejenom západních, tvrdí, že chtějí zvýšit bezpečnost svých občanů tím, že je budou kontrolovat. Bezpečnostní složky mohou sledovat vaše jméno, adresu, číslo volajícího i volaného, datum, čas a délku hovoru. V případě připojení na internet IP adresu a číslo portu, typ připojení, přístupový bod a mnoho dalších údajů. Policie tvrdí, že na základě získaných údajů lze rozkrývat trestnou činnost. Z preventivně nasbíraných dat může policie poskládat, kdo, s kým a jak často komunikuje. Statistiky však nevykazují vyšší objasněnost případů ani nižší míru kriminality. Plošný sběr dat však nabízí nepřeberné množství způsobů, jakými lze databáze zneužít, a sledování navíc stojí spoustu peněz. Česká republika zavedla data retention v roce 2005 zákonem o elektronických komunikacích, který vychází z evropského práva. Soudní dvůr EU ovšem v roce 2014 sledování a data retention zrušil kvůli jeho plošnému dosahu. V roce 2016 dokonce konstatoval, že národní úpravy jsou v rozporu s články 7 a 8 Listiny základních práv EU. Česká republika, stejně jako další země, které do té doby plošné šmírování občanů nezrušily, měla příslušné zákony změnit. To se však ani po 2 letech nestalo. Proto reagovali Piráti. Po vstupu do sněmovny podali návrh na zrušení plošného sledování Ústavnímu soudu. Jsme příznivci digitalizace i moderních technologií. Ty ale musí lidem sloužit a pomáhat. Moderní technologie nejsou bič a stát nemůže svévolně zneužívat své prostředky ke šmírování. Podle Českého telekomunikačního úřadu požádá policie každý rok o data až v 500 000 případů. A zatímco při zavádění data retention vláda České republiky postupovala rychle, v případě zrušení si dává na čas. Pokud se chcete o Pirátech dozvědět víc, navštivte naši stránku www.pirati.cz. Držíme kurz!